Atény, Peking, Londýn a teď se chystám do Ria. Myslím si, že nejvíc šancí se pro mě naskytuje v časovce, kde jsou externí vlivy, není to jenom čistě výkon, ale může do toho zasáhnout počasí, vítr a tak dále. Tam ty svoje šance vidím největší, ale chtěl bych pobavit i na dráze, ve stíhačce, případně nějakým způsobem zabojovat i v kilometru s pevným startem. Teď absolvuju závodní program s týmem, jak vidíte za mnou, tak objíždíme kritéria v Čechách. S trenérem Danielem Tremlem máme poměrně intenzivní tréninky na dráze v Motole v Praze, takže to začínáme ladit a snažíme se, aby ta forma vygradovala právě v Riu. Tak já se těším moc, protože to je je to pro mě poslední kontinent, na kterém jsem nikdy nebyl a který jsem nikdy se sportem nenavštívil, takže pro mě je to taková osobní motivace. Tak to je samozřejmě hodně předčasný a dlouhodobý. Každopádně samozřejmě určitě by Tokio bylo lákavé, ale i s věkem by to šlo zvládnout, ale samozřejmě je to fyzicky i mentálně hodně náročné, ta konkurence je vysoká a ty dobré výsledky visí hodně vysoko, takže spíš bych to viděl, že to bude moje poslední. Tak to na 100%.